je nádhera, kocoure. Jsi ráda, že jsi přišla? Poslyš, nechci si hrát s tvými city. Bylo by to jako ti lhát. A to já nechci. Jsi víc než parťák, kocoure. Jsi můj přítel a přítele lhát nikdy nebudu. Proč bys mi měla lhát? Je jeden kluk, kterého... Nějaký kluk? Kdo to... Je to... To ti nemůžu říct. Nemůžeme o sobě nic vědět. Naše identita musí být tajná. Jsme superhrdinové, kocoure. Nemáme na výběr. To beru, Beruško. Tvoje přátelství je pro mě vším. Tu růži si nech. Ladí s tebou. Bolavé srdce uzdraví se řádnou dávkou sýra. Dáme si? Nemám bolavé srdce, Plegu. Bezva, takže síreček nebude. Třeba mě Beruška bude milovat. Totiž tak jako já ji. Musím věřit. A zatím je její přátelství darem. Z té krasomluvy je mi na nic. Potřebuju kam...